Ladakh je kraj ležící v severní Indii ve státu Jammu a Kašmír. Tato oblast je známá náboženstvím, drsným životem ve vysokohorských podmínkách a svojí specifickou kulturou, která je velmi podobná tibetské. A to bude možná důvod, proč si říká Malý Tibet. Hlavní město Leh leží na břehu řeky Indus v výšce 3,5 tisíce metrů nad mořem. V podstatě vystoupením z letadla si můžete udělat svůj výškový rekord. Lidé žijící v hlavním městě se snaží přizpůsobit se vzrůstajícímu turismu a přiblížit se modernímu způsobu života a naopak na vesnicích se stále opírají o tradiční kulturu, která je již po staletí uvěťňována z Tibetu. Kláštery, čortení, manjezdí a modlitební mlýnky jsou součástí místního života, stejně jako práce na poli, ježdění na koní a střelba z luku a další věci, které se z našeho stylu života již dávno vypadají. Další věc, kterou v Ladakhu nemůžete přehlédnout, jsou hory. Ladakh je nejvyšší náhorní plošina Indie. Leží na horním údolí řeky Indus a pohoří Himaláji a Karakoramu. Prostě kamkoliv se podíváte, jsou fascinující a pusté hory, mezi kterými se objevují oázy života a taky se táhnou cesty, z kterých si odnáší do dobrodružné zážitky. Právě v Ladakhu působí dobrovolnický rozvojový projekt Krajní meze, který se zaměřuje na podporu vzdělání ve školách a na pomocné stavební práce v klášterech. Kromě dobrovolnických sil je pravidelně poskytována i finanční pomoc. Projekt má označení Akce hnutí Brontosaurus a je organizován základním článkem Modrý kámen a poprvé byl uskutečněn v roce 2006. Každému ročníku předchází příprava v Česku, následně v Ladakhu je snaha navázat nové kontakty a přizpůsobit pomoc místním potřebám. Líbil se nám, jakože děcka byly hodně fajn, mě neby nějak zaříkutý byly, no pak docela jakože akční, ale myslím si, že to bavilo a nás taky no. Jo, takže jsme se to užili jako, jak říkala nám paní Čelka, jsme takový jako dead house, kde jsme to skorikovali jako, taky trošku hektický, ale bylo to obaž skvělý. Já si myslím, že to bude ještě lepší jako, no, že se nám trošku naučíme. Ještě máme ty samý zítra, takže se těšíme na ně a doufáme, že i oni na nás. Výuka na ladackých školách se velmi liší v závislosti na poloze. V hlavním městě a okolí jsou školy obecně větší, mají více prostředků a jsou zvyklé na návštěvy dobrovolníků z rozvinutých zemí. Větším i odhalejším školám poskytují krajní meze převážně týdenní kurzy, které byly v minulých ročnících zaměřeny na angličtinu, ekologii, výtvarnou, taneční a hudební výchovu. Pro nejstarší žáky byl připraven kurz informačních technologií, kde se zapojil výměnný školní projekt Lan Gonpo, neboli Modrý průsmyk. Hlavním cílem projektu je rozvinutí vzájemné komunikace českých a ladackých dětí. Prostředkem je webové rozhraní, kde děti můžou navzájem komunikovat, sdílet fotky a vytvářet osobní profily. Čeští a indiští žáci řeší v rámci hodin angličtiny společné úkoly zaměřené na seznámení se s kulturními a sociálními rozdíly vrstevníků v exotické zemi. V průběhu výuky jsou dobrovolníci ubytováni u rodin dětí, které učí, nebo mají možnost strávit odpoledne v hostelu, což je pro ubytované děti velká událost. Velmi intenzivní. A ty ladacký hry, hrál jsem ty ladacký hry nebo ne? Bohužel, já jsem teď zmrzačený s nohama, takže a mrzelo mě to teda hodně. Jo, protože to běhání bylo fakt dobrý, jako s tím dneska. Já jsem teď nepohyblivý, což mě štve.
A ta diskotéka teďka, líbila se ti? No diskotéka neměla chyba, taky jsem to točil celou dobu. V klášterech se jedná převážně o manuální práci nebo opravy. Jedním z míst, kde spolupracují krajní meze na stavbě nového kláštera je vesnice Sapi, která je odlehlá a vzdálená vlivu civilizace. A těšíš se na práci? No, jsem zvědavá, doufám, že mě to moc nezničí. Pracovala jsi někdy na stavbě? Myslím si, že snad lehce, ale už si to nepamatuju, asi na nějaké blonťárně, jo. Tak takhle tak vypadala naše práce v Sapi. Dneska to paraží, co? To slunko. Já je makačka. Já už jsem už na plavka, půjdu se opalovat. Velmi pěkné to údolí a ta krajina je velmi rázovitá a určitě se sem oplatí prýst. A jediné, co nás mrzí, aspoň mě, je, že jsme tu hrozně krátko. A že by se tu dali po okolí robit mnohé výlety a možná by to bylo o mnoho lepší jako nějaký trek na 100 gangry alebo někde vysít tuto na Holy Peaku a pozrieť se na ledovec a projít se na tu stranu a tak. Miestní jsou hodně milí a cítíme se tu velmi dobré, myslím, že můžeme povedať za všetkých. Tak to bylo krásné, byla jsem dojatá. A když jsem to nemala přiznat, tak myslím si, že ty tance a zpěvy takto autenticky vidí velmi málo lidí a obávám se, že asi aj já už nebudeme mít veľa možností něco takéto zažít, takže určitě to byla jedinečná zkušenost a zážitok. Místní učitel Tunduk, který dělal v Sapi překladatele, při loučení řekl: jsme rádi, když naše děti vidí, že i cizinci umějí pracovat. Ladak je oblastí s dlouhou historií a kulturní tradicí, která v posledních letech čelí nevždy pozitivním vlivům západní civilizace a zvýšeného turismu. Jako přínos našich aktivit si slibujeme podporu místního regionu, jak po materiální stránce, tak i psychické, jen může být narušena vlivem cizích společností, které se můžou jevit jako lepší. Ve školách se snažíme nejen zlepšit kvalitu výuky, ale také poukázat na důležitost vzdělání, které je schopné nenásilně řešit problémy oblasti a pomáhá místním si dělat vlastní názor na okolní vlivy. Ve skutečnosti dochází k poučení na obou stranách a my doufáme v pozitivní dopad pro všechny. My
know.